Fotbalový svátek Euro 2024 je tady. Ještě než se ale naplno rozjede, pojďme se společně navnadit na fotbalové šílenství a připomenout si památné góly české reprezentace. Jdeme na to. Jako první se přesuneme do roku 1976, do finále mistrovství Evropy v Bělehradě. Československá reprezentace postoupila přes Nizozemsko a ve finálovém duelu stanula proti Spolkové republice Německo. V 25. minutě vedla už 2-0, jenže Němci vyrovnali a zápas dospěl až do penaltového rozstřelu, který měl rozhodnout o mistrech Evropy. Za Německo ve čtvrté sérii neproměnil Uli Hoeneß. Na pátou penaltu si pak míč na puntík postavil Antonín Panenka. Útočník Bohemians Praha svým ikonickým dloubáčkem rozhodl o zlatu pro československou reprezentaci a jeho památný gól je jedním z největších momentů našeho fotbalu. Československý fotbal zažíval skvělá léta. O 4 roky později bral po zlatu z Eura také bronz. Jen o měsíc později se pak probojoval až do finále olympijského turnaje v Moskvě. Proti NDR se na gól čekalo až do 77. minuty. Tady je. Československá fotbalová reprezentace vyhrála olympijské hry. Jedinou trefu zařídil Jindřich Svoboda. Fantastický úspěch. Pojďme se přesunout o 16 let dopředu. Čtvrtfinále Eura 1996 v Anglii. Český tým svádí s Portugalskem vyrovnanou bitvu, až se k míč dostane ke Karlu Poborskému. Karel Poborský jde sám! Krásně to zkusil, 1-0! Karel Poborský vstupuje do historie geniálním způsobem! Další legendární dloubák, geniální zakončení, geniálního záložníka, které posílá Česko do boje o medaile. A tady si rovnou ukážeme čtvrtý památný gól české reprezentace. Proti Francii v semifinále téhož turné totiž došlo až na penaltový rozstřel, který měl rozhodnout o postupujícím do finále ve Wembley. A když v pořadí šestý Francouz jako první nedal, šel na penaltu kapitán s pevnými nervy Miroslav Kadlec. Česká republika hraje finále mistrovství Evropy. Miroslav Kadlec vzal gól, znamená to, že jsme vyhráli na penalty 6-5. Kadlec proměnil, poslal Česko do finále proti Německu, kde ale Češi padli v prodloužení. V samostatné historii České republiky je nicméně stříbro z Eura 1996 dosud tím největším úspěchem. A když jsme zmínili největší úspěch, pojďme se zastavit i u toho druhého největšího. Euro 2004. Parta kamarádů pod taktovkou Karla Bricknera v té době platila za jedny z favoritů celého turnaje v Portugalsku a potvrdila to skvělými výkony v základní skupině smrti. Obzvlášť památný je pak druhý zápas ve skupině s Nizozemskem, kde Češi brzy prohrávali 0-2. Třema brankami ale otočili skóre a slavili cennou výhru. Všechny tři české góly v tomto zápase jsou svým způsobem památné a muset vybrat jen jeden z nich by nebylo tak úplně fér, tak se na ně podíváme na všechny. Na 1-2 snižoval ještě před poločasem Jan Koller. Trošku to připomíná zápas v Bělorusku, který také přinesl velmi rychlou změnu. Baroš. Koller dává na 2-1! A ono to půjde, a ne, že ne! O vyrovnávací trefu se po změně stran postaral Milan Baroš. Milan Baroš využil perfektního spletnutí Jana Kollera a srovnává krok na 2-2. A sladkou otočku pak Česku v závěru vystřelil Vladimír Šmicer. Heinz. Česká republika vede 3-2. No to je večer. Krásný zápas. Další památná nádherná branka se zrodila v roce 2006 v základní skupině mistrovství světa, kam Češi postoupili ten rok poprvé od vzniku samostatné republiky. Hned v prvním duelu skupinové fáze turnaje pak vedli 2-0 proti Spojeným státům a směřovali za úvodní výhrou. Uklidnění v podobě třetí branky pak přidal Tomáš Rosický. Poslední čtvrtina a Rosický! Tomáš Rosický! Gól! Namlsané Česko ale na úvodní přesvědčivou výhru nedokázalo navázat a po dvou dalších prohrách nepostoupilo ze skupiny. Zdravý a aktivní život je skvělý. Hýbej se pravidelně a tvoje tělo ti poděkuje. Já cvičím ve Form Factory.
Ať už chceš makat na síle, nahonit kondičku na kardiu, cvičit s vlastní váhou, skákat přes švihadlo nebo vyházet ruce s bojovníkem oktagonu. Všechno je tady možný. Vyber si gym, který máš nejblíž. V Praze jsou hned na 14 místech a pobočky najdeš i v Brně a v Ostravě. První vstup navíc budeš mít zadarmo. Léto se blíží, tak makej! No a k tomu makání je potřeba i nějaká ta suplementace, že jo? Já v téhle oblasti nedám dopustit na Brain Market. Největší e-shop pro zdravý životní styl. Pomůžou ti při cvičení, při hubnutí i nabírání, když řešíš imunitu, stres, hormonální rovnováhu nebo třeba kvalitní spánek. Doporučuji třeba Performance Magnesium, hořčík s tou nejlepší vstřebatelností, yerbu mate pro soustředění při práci a na večerní relaxaci pak třeba tuhle novinku Mood Booster. Tak se koukni na Brain Market a s kódem Oliver10 to budeš mít i o něco levnější. Pojďme se podívat do roku 2011. Vzdorovat tehdejší dynastii nejlepších fotbalistů ze Španělska, kteří o 3 roky dříve ovládli Euro a v roce 2010 také mistrovství světa, navíc na jejich půdě při kvalifikaci na Euro, byl nesmírně náročný úkol. Přesto to byl český tým, který jako první skóroval a byla to skutečně nádherná záležitost. Jaroslav Plašil a vedeme 1-0, neuvěřitelná záležitost! Nádherně se opřel z velké vzdálenosti do míče bývalý hráč Osasuny Pamplona. Jaroslav Plašil se opřel do balónu a propálil Ikera Casillase. Češi po půl hodině hry vedli 1-0 a stadion v Granadě oněměl. Dvěma slepenými góly ve druhém poločase ale o výhře Španělska rozhodl kanonýr David Villa. Oba týmy se tehdy na Euro kvalifikovali. Španělé nepřímo z prvního místa, Česko muselo do baráže proti Černé hoře. O postupu pak na venkovní půdě definitivně rozhodl svým drzým průnikem Petr Jiráček. Udělal to parádně, pojď synu! Je to gól! Petr Jiráček posunuje Českou republiku na mistrovství Evropy. Euro 2012 se pro Česko vyvíjelo skvěle, se 6 body ovládli svou skupinu. Hned ve čtvrtfinále ale nedokázali vstřelit gól Portugalsku a po výsledku 0-1 se s turnajem rozloučili. Pro svůj další triumf si tak dokráčila fenomenální dynastie Španělů. Skupinu smrti vyfasovalo Česko i na zatím posledním evropském šampionátu. Před duely s domácí Anglií a nedávnými medailisty z mistrovství světa Chorvatskem Češi rozhodně potřebovali porazit Skotsko. Před koncem první půle se trefil Patrik Schick. Hned po pauze pak český snajper přidal potřebné uklidnění touhle parádou. Out of this world! I think we've just seen goal of the tournament, Derek. Jeden z nejkrásnějších gólů celého turnaje pečetil českou výhru. Schick se později stal nejlepším střelcem turnaje spolu s Cristianem Ronaldem. Ani jeho 5. gól ale nestačil k tomu, aby Češi přešli přes Dánsko a tak jejich pouť turnajem skončila ve čtvrtfinále. OK, tohle je výběr památných gólů českého fotbalu. Stejně jako ve výběru těch hokejových, nechávám ten 10. gól na vás. Napište mi dolů, jaký by v tomhle výběru podle vás neměl chybět. A pokud by to měl být nějaký z nadcházejícího letošního Eura, tak by se mi samozřejmě líbilo, kdyby spartianský kapitán Láďa Krejčí vystřelil Česku postup do finále. Tolik moje predikce, u hokeje jsem to skoro trefil, tak to třeba vyjde i tady. Každopádně, pokud vás zajímá fotbal, hokej, tenis, MMA nebo i další sporty, chcete se inspirovat příběhy těch nejlepších sportovců a načerpat i nějaký ty zajímavosti, měli byste rozhodně dát follow tomuhle kanálu, protože přesně o tom to tady je. Tak jo, díky a uvidíme se zase příště. Tak čau.